David a vítám vás u dalšího videa ze hry Block City Wars. Teďka jsem si to nainstaloval, jsem to omylem odinstaloval, tak to hraju od začátku a tady si teďka nastoupím do toho auta. Tohle prostě easy. Mě to někam porovne. Něco o té hře už vím, protože už jsem to jednou natáčel. Děkuju Vranč 11, že mi tam na to video dal komentář a dal mi tam, myslím, že like. Ne, já se chci jmenovat jinak. Hulk, tak se píše Hulk. Hulk a tady myslím, když si dám tohle. Počkej, tohle je vlastně ten kamarád, se takhle jmenuje na té hře. Nevím. Ale tohle nedám. Tohle nechci. Takže si dám. Kde jsou ty pastavičky? Tady? Nebo? Ne, tady to je. Já tady si dám Hulka. Mně se hrozně líbí ten Hulk. Yes. Teď ho mám, myslím. Jo. To vypadá divně. Ježiši Maria. Tak co si zahrajem za mini hru, ty jo. Tady to jsem ještě nehrál. Tak ji zkusím. Krás, tady si mám vybrat auto, cože? Jak si to mám vybrat? Já si dám tady to City. To je začátek City Wars. Cože? What the fuck? No nic, zahraju si tohle. Je to jedno. To nevím, proč mi nejde anglicky, neumím jenom pár slov. Motorika. Tady. Tak dělej. Já jsem modrý, jo. S nimi můžu přibližovat tohle dobře. Ne, prčic.
Dobrý. Jdem si normálně pěst. Nebo je tady pistole. Dobrý. Píš. Tohle mě dobí. Tohle mě baví. Když mě zabije holka, taky se zabiju. Co? Zrovna když jsem si vzal tam tu... Co? 109 like? What the fuck? Ne, už nemám tady ten... Jetpack. Nebo jak se tomu říká. Počkej, můžu vzít jiný auto. Ne, třeba jako moje. Bylo dobrý, jen to nevím. Co tank, jak se to tanku? Počkej, je byl nějaký červený? Ty byl červenoch? Nebo co mi tam osvítí na té mapě červeně? Už asi jde tohle. Zabila. To po mně někde utečí. Počkej, jsem jako červený, nebo jaký jsem? Ne, nejsem, ne. Počkej, co? Si jdu vzít tamhle to auto. Doufám, že ho budu moc vzít. Prosím, ne. A tamhle jetpack. Yes. Ten by jsem potřeboval, tak. Tady někde žebřík. Dobrý, ten je se mnou. Já někdy dělám to, že si vyletím na nějakou budu. Hledej si vám tu lékarničku, která tady je. Že vždycky vyletím na nějakou budovu a tam ty cizí snipem. Proto jste se mohli všimnout, že tady tu zbraň používám nejvíc. To jsem taky zabil nejvíc lidí. Když jsem chtěl vyletět na něco, kam se nedá dostat. Nebo jako bez jetpacku, kam se nedá dostat. Na ví. Nope. Jsem ještě z těch vyletět ani. Restart. Netačím to, když tak v posteli. Když tak to za chvilku asi ukončím.
A můžete tam dát třeba, nevím. Jo. 20 lajků. Tě se snipem. Víš, jak jsem tě snipenul? Boom. Nope. Potom jsem tě netrefil. Dám si prosím čipsy. Nic. Ségra tady vedle mě. Vystřelem. Kdyby jsem chtěl ten jetpack nějaký. Můžete to jen asi? Jo, můžu. Yes. Počkej, ale tady nahoře byl to vrtulník, jak se to mám dostat. Co, jak se to mám dostat? Vím si to? Mě teď něco napadlo. Je. Tak. Vám. Takhle jsem vědu. Yes! Ne, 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 ne. Tak. Ale to se tam stejně nedostanu. Aha. Tak já to asi ukončím tady na střeše. A čus. Jak jsem říkal, 20 lajků. Tak čau.